Ahoj, já jsem Evers a chtěl bych tě přivítat u dnešního nového videa. Každopádně v dnešním novém videu se opět vrhneme na další plugin, takže se pohodlně usaď, vem si popcorn, v klidu chroupej a jdem na video. Tak jo, a v dnešním videu se společně podíváme na plugin, který se jmenuje Health Bar. Pojďme si ukázat, co tento plugin umí a co dokáže. Je to opravdu jednoduchý plugin a de facto jeho funkčnost začíná tím, když ho uploadujete na svůj server. A v tu dobu se stává aktivní a co to vlastně dělá? Zobrazuje to životy hráčů, NPCček, monster a všech lidí nebo všech věcí, co používají Health Bar. Takže pojďme si ukázat, jak to funguje a co nás tady čeká. Tak jo, vidíte? Krásně nám to ukazuje takovýhle health bar a ukazuje to zelenou čárku, jelikož má ještě hodně životů. Když potom budeme midlit, tak mu ty čárky postupně z toho ubývají. Takže je to dobrý způsob, jak vlastně zjistit, kolik ten hráč nebo NPCčko má ještě životů. Vidíte, že teďka už to krásně zežloutlo. A potom už teda následně ta barva krásně přejde do červený a víte, že už je fakt hodně low a má hodně málo životů. Tak a teďka už je po něm. Každopádně toto zobrazení, co jsme si ukázali teďka na tom zombíkovi, mají i hráči, takže nad hráčema krásně uvidíte jejich životy a myslím si, že se to docela i bude krásně hodit na nějaké PvP servery, kde prostě chcete vidět, kolik ty hráči například mají životů. Či prostě si to můžete nahrát na nějaký survival, či nějaký další vaše modovaný servery. No nic, ale tohle už asi ode mě bude dneska všechno. Doufám, že vám tenhle ten tutoriál pomohl. Pokud ano, můžete zanechat like, odběr či komentář. Mějte se krásně a ahoj.